vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování siderického kompasu na měsíc květen. No, letí to jako voda, musím říct. A překvapilo mě, že už vlastně točím siderický kompas na květen. Tak nějak ty první měsíce toho roku jsou za námi a teď s tím jarem, tak jak přišlo, se dalo spoustu věcí do pohybu. A to nejenom u mě, ale určitě to cítíte sami také, že se určité věci daly do pohybu, ty, které byly dlouho zamrzlé, možná zastavené tou zimou. No a teď se vlastně probouzíme do toho roku. Dřív, než se dostanu k výkladům, rád bych vás upozornil na to, že vyšla moje kniha Poslední noc v New Yorku. A pokud by někdo z vás chtěl, tak tato kniha je k dostání na Amazonu. A můžete ji pořídit také jako iBook na iTunes, anebo jako e-book na Blarbu. Všechny odkazy naleznete v popisku tohoto videa, anebo na přistávací stránce mého YouTube kanálu. Stále si lze i pořídit karty, které vidíte tady za mnou, a to jak Padlé anděle, Anděle hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, Tarot pana Rohlíčka a Hvězdné poselství, a to na The Gamecrafter, odkaz taktéž v popisku videa. A to je vše, co vám mohu teď nabídnout jako autor. No a tento měsíc jsem si pro vás připravil výklad, tak doufám, že ten výklad vám trošičku víc ozřejmí vaši situaci, že se zorientujete v tom svém vlastním dění, že si ty věci trošičku přepořádáte. A dostal jsem takovou podnětnou otázku, která nepřišla od jednoho člověka, přišlo vlastně těch dotazů víc v průběhu času. A možná spíš než otázka, to bylo takové zkonstatování toho, to se mnou rezonuje, to se mnou nerezonuje. Já bych vám chtěl dát malinkou pomůcku k siderickému kompasu, a to takovou, abyste nehledali rezonanci v době, kdy na ten výklad kliknete, ale hlavně v době, kdy ta doba uteče. Protože spoustu věcí zůstává skrytých i těch vlivů a ten siderický kompas je jako ta pomyslná střelka našeho kompasu, podle které jdeme. Takže máte určité vodítko, podle kterého můžete budovat svůj život, můžete něco zohlednit a pak je dobré se zpětně podívat po tom měsíci, jak se ty věci vlastně udály. Tím víc začnete rozumět poselstvím z karet, které vám předávám tady na tomto YouTube kanále. Takže pokud necítíte rezonanci teď, je to v pořádku. Pokud ji nebudete cítit potom, víte, že ode mě ta poselství dostávat nemáte, nebo není na ně ten správný čas, a nebo také, že můžete hledat jiné kartáře, kteří mluví vaším jazykem a můžete hledat typ informací, které potřebujete ke své cestě. Já samozřejmě publikuji videa i v průběhu měsíce a tím bych chtěl pozdravit hlavně nové odběratele. Tam je zase dobré si vybrat takový pořad, který mluví tím způsobem, jakým potřebuji, dává určitý typ informace, někomu sedne automatická kresba, někomu sedne automatické písmo, někomu sedne věžba z magických olejů nebo potažmo z inkoustu, někomu věžba z křišťálové koule, někomu z krystalu, někomu z karet. Je v pořádku, když ne všechny věžby jsou v souladu s vámi. Já proto z toho důvodu využívám různých věšteckých pomůcek a médií k tomu, abych vám ty informace přinesl. A každý to médium, které přináší ty informace, má svůj specifický jazyk. Předává určitý druh energie. Třeba markantní je to v případě při věžbě z plamene. Ať už je to z plamene svíce nebo z plamene papíru. A ještě specifičtější jsou třeba vhledy do kávové sedliny nebo věžba z kouře svíce. Nicméně bych to cítil jako velké ochuzení tohoto YouTube kanálu, kdybych tyto výklady netvořil, ale necítím jako špatně, když všichni z vás nerezonují s těmito výklady. Takže pro mě je podstatné to, že si dokážete v tom množství těch typů, těch výkladů vybrat ten svůj, který s vámi rezonuje. No a pokud máte dojem, že po dlouhé době
se začínáte vnitřně rozcházet s těmi věštbami, které tu publikuji, možná také přišel čas na to objednat si svůj osobní výklad. A to je důvod k tomu podívat se hlouběji, protože někdy my hledáme ty informace v těch obecných výkladech a samozřejmě, protože jsou pro více odběratelů, tak v nich nemusí být ty informace čistě jenom pro nás. Může tam být část toho výkladu. A navíc jsme zvyklí vnímat tyto výklady egocentricky. Teď to nemyslím nějak zle. Je to prostě ten náš pohledu, že vlastně neměním při poslechu vypravěče. Že to vlastně vnímám, jako kdyby to všechno mělo pasovat na mě, ale já musím střídat ty úhly pohledu tak, jako kdyby se třeba vyprávělo o mě z jiné strany. No a v tomto případě také platí, pokud toto už je nad vaše síly, je čas na osobní výklad nebo na výklad z mého e-shopu, kde je nepřeberné množství těchto výkladů a tam už potom, když se ladím, ladím se na vás, na váš jazyk a mluvím přímo k vám. Tak to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě nezapomínejte, že je stále možnost se registrovat do Kudikamu, kde můžete jít cestou online spolu se mnou, dostáváte různé tipy informací k tomu, jak si ten svůj život přeuspořádat. Zprvu to je takové svižnější, chodí vám těch e-mailů víc a postupem času se ta frekvence snižuje a kdo se mnou vytrvá dlouho a v tom online světě, tak se po roce třeba překlene do Kudikamu 2, který obsahuje takové specialitky a taková tajemství, která nejsou dostupná úplně každému. Takže důvěra, trpělivost, čas, to jsou klíče k práci se mnou. No a pokud potřebujete pomoc rychle, tak nejrychlejší způsob, jak mě kontaktovat, je Skype poradna a během Skype poradny toho spolu můžeme probrat v celku dost, záleží na tom, kolik toho máte na srdci, jde si rezervovat jednu hodinu nebo dvě konzultační hodiny, ale jak říkám, povětšinou postačí těch 45 minutek na to, abychom šli na tu podstatu toho, co je ten problém ve vaší situaci a co je třeba pozměnit. Takže nemějte žádné obavy, že bychom to nestihli. Skype poradna je jednou za 14 dní ve středu a často slýchávám, a proč není častěji? A já říkám, protože některé věci potřebují uzrát. A 14 dní je i dostatečně dlouhá doba k tomu, abychom převzali odpovědnost za naši situaci. Je to jako když jste nemocní a pak se naladíte teda na to, že půjdete k doktorovi a zjistíte, že v tu chvíli se vám uleví, protože jste si za to onemocnění převzali duchovní odpovědnost. Že to tady není tak, že jdete za tím doktorem a hodíte to na něj, ať to vyřeší, ale že si vlastně přeberete tu duchovní odpovědnost za příčiny svého problému a ono se něco uvnitř vás změní. A stejně tak je to i s tou Skype poradnou. Takže někteří lidé, kteří se objednají na Skype poradnu, jdou do vnitřního procesu, začíná to s nimi pracovat, začínají mít určité strachy, jestli to bude tak, jak si myslí a podobně. No a já myslím, že pro tuhle tu chvíli jsem řekl všechno to podstatné, to důležité, no a teď už si užijte svůj výklad. Ahoj Hadonoši, já vás zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u siderického kompasu na měsíc květen. Tak pojďme zamíchat karty, ať už je to v procesu. Já vám vytáhnu ještě jednu bonusovou kartu nakonec, která bude představovat pohyblivý bod. Pohyblivý bod, který bude umístěný někdy v období léta, ale pro každého z vás trochu někde jinde. Pro někoho na začátku, pro někoho na konci. Tak, jak to máte, Hadonoši? V tom květnu. Mám tady u vás dojem takové zaměstnanosti,
dojem takového zaměstnanosti třeba i lidmi, kteří jsou okolo vás. Hodně tady vnímám ty figurální karty, že tady skutečně představují různorodé osoby. Byť je to obecný výklad, tak tady máme královnu mincí, krále mincí, rytíře kalichů, krále mečů. A pak tady mám samozřejmě toho pana Rohlíčka, kterého já teď vnímám taky jako lidské figury ve vašem životě. Konec konců i tu čarodějku z hvězdy, i toho blázna. Nevím proč, tak silný pocit jsem neměl u jiných znamení, že by představovali konkrétní osoby jako u vás. To znamená, že kolem vás se ti lidé točí, kolem vás ti lidé žijí a tvoří svoje osudy, pracují se svojí realitou a vy jste v pozici šťastného člověka, který si užívá svůj vlastní život ve vztahu k velmi rozličným osobám. Nicméně tyto dvě jsou k sobě v nějakém vztahu. Můžou to být manželé. Konec konců může to představovat i vaše manželství nebo partnerství, které máte a které je dobře, které je stabilní, finančně stabilní i duchovně stabilní. Možná z toho může potom vyplývat ta radost. V této kartě jsem cítil hodně děti, takže i ve vztahu k dětem jsem radostný. Tuto kartu jsem cítil jako aspekt vás, který chce trošičku cestovat, tedy jsem šťastný, když cestuji. Tuto kartu jsem vnímal spíš jako nějakou starší osobu ve vašem životě, za kterou byste rádi vykonali cestu. A tuto, která vás tak trošku jako usměrňuje, má nějaký kritický pohled, ale dobrý. Král mincí a královna mincí mi pro některé z vás připomněla ještě pozici šéfů ve vašem životě, manželského páru v nějaké soukromé firmě ku příkladu, nebo nějaké manžele ve větší společnosti, kteří tu firmu vedou, ale v tom dobrém slova smyslu. Co znamená? Máte to podobně jako štíři v tom, že ten výklad je laděný optimisticky, že tu nejsou nějaké výrazné, řekněme, zhupy, všechno poběží jako po drátkách dál. Je tady snaha zvítězit, pozor, stojí nám mezi těmi dvěma osobami, takže zvítězit jednak ve vztahu a společně a i v práci s druhými, s kolegy. Takže je tady služba daná do ideálu nějaké pospolitosti. Samozřejmě výstupní bod je, nemám věci pod kontrolou, zbývá mi, než naladit se na nějakou svoji vnitřní pravdu, nebát se prolétnout do jiné dimenze. Konec konců tam na mě může čekat potom i ten nový začátek. Nicméně, tak jako blázen nám předchází rytíře kalichů, tak mi to naznačuje, že mám skutečně touhu vyrazit. A nejlépe, pokud mám nějaký dopravní prostředek, ať už je to kolo, auto, anebo něco většího, autobus, trambus. V každém případě, ano, proč ne, hadonož by mohl být třeba i kamioňák, který se lítá po světě, je navigovaný někým. Konec konců ten král mečů mi trošku kamioňáka předpomíná něčem v tom zaměření na tu cestu a v tom, že má nějakou odpovědnost a král mincí a královna mincí potom nějakou podporu na dálku. Když to vezmete čistě symbolicky, jste navigováni na dálku a vzhledem k tomu, že to je sidelický kompas, jste navigováni planetami. Jste navigováni tím vesmírným výpočetním střediskem tam nahoře nad námi, takže se můžete v klidu uvolnit do toho, co se vlastně ve vašem životě děje. Nemusíte to mít pod kontrolou, stačí mít důvěru a odvahu. Tak, podíváme se na pohyblivý bod. Tak, vy kamionáci, hadonoši. To bude jízda, zdá se. A pohyblivý bod, ke kterému směřujete, je uzavření nějaké smlouvy nebo dohody, je něco oficiálního, abyste měli něco v ruce. To je možná něco, z čeho máte trošku strach, že to ještě není potvrzení, že to ještě není oficiální, že to není legalizovaný, ale vlastně někdy během toho léta by mělo dojít k potvrzení nějakého vztahu. Je docela dost možné, že tu důvěru máte, někde pracujete a třeba ještě nemáte dohodnutý, jestli budete pokračovat. Jo? Nejste si jistí, jestli s vámi prodlouží smlouvu ku příkladu. Ale jak jsem říkal, že
v těch kartách máte příznivé energie, tak se svěřte do rukou toho kosmu, nechte ho na sebe působit, zalévejte semínka, pečujte, pracujte a ono se to vyvrbí ve váš prospěch. Ať už výsledek bude jakýkoliv, nicméně je to nakloněno na vaši stranu. Tak co ještě? Tady mi trošičku tahle karta vadí tím, že nic neříká. Celou dobu ji tady tak po očku sleduju a přijde mi, že je tak jako stichlá v ústraní, že si dělá svoje, že je vlastně v tom svém malém světě. A možná je to nějaký způsob, který jste zvolili pro tu svoji cestu teď. Jo, že to je výhodné, i když to v sobě skrývá určitá nebezpečí, ne ovšem víte, tak stejně možná je to energie, které byste měli dát svoji pozornost a víc si to vědomě užívat. Vždyť si žiju svůj malý pěkný život, který má určitý nebezpečí, o kterých nevím. Vím, že musím nakládat s penízky obezřetně, ale i tak si můžu hezky žít, zvlášť když si vyrazím na nějakou pěknou cestu. A potvrzení práce a stálosti to přijde, a když ne, tak se pak už zařídím. Takže takhle to máte nastavený. Já vám budu přát, aby se vám v tom květnu zadařilo. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansury, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorněvá, Zdenka a jednorázlí patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Edirová, Vendula, Filařová, Martina, Fidecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Vachulová, Jana Berlichová, Hana Voková, Petra Zouhanová, Marie Žurková, Kata a Anna, patroni. Děkuji pěkně.